Ještě jednou ahoj i ode mě, já vás tady moc vítám. My celý měsíc v srpnu mluvíme o situacích, kdy se Ježíš zachoval trošku jinak než se čekalo, trošku rozbíjel třeba ty představy o tom, jaký má být, nebo jaký si myslíme, že je. A to je vlastně takovej jeden z hlavních záměrů celé té naší série. Chceme právě rozbíjet i naše představy, co dneska může mít o tom, jaký je Bůh, jaký je Ježíš. Možná ho máme nějak zadefinovanýho, a nebo nějak pokřivený pohled na něj z různých důvodů. A právě proto jsme udělali tuhletu církvi, tuhletu sérii, kdy chceme rozbíjet tyhlety jiný pohledy a trochu to vrátit zpátky tam na to místo, jak se fakt sám Ježíš představuje, jak se nám představuje Bůh v lidském těle. Rychle proběhnu, co už máme za sebou. Tu první neděli představila Simča příběh o ženě u studny, kde vlastně nám na tom ukázala, jak může být Ježíš přítomný v každodenních malých okamžicích, v těch chvílích, kdy si možná nepřipadáme, že se děje něco obrovského, a přesto tam může Ježíš být. A týden potom mluvila Lucka o tom, jaký je rozdíl mezi výkonnostním a vztahovým nastavením a jak si na tohle Ježíš dívá, jak si vybírá radši to, že jsme fakt s ním, než abychom kolem něj poletovali a dělali pro něj spoustu věcí. A minulý týden mluvila Klárka o tom, jak Ježíš kombinoval vlastně přístupy poslušnosti a lásky v jednom. I já dneska budu mluvit o jednom příběhu z Evangelia a i já dneska budu mít za takovou ambici, za takový cíl trošku víc přiblížit to, jak se Bůh na nás kouká, trochu víc nám pomoct všem ho pochopit, porozumět tomu, jak se na nás kouká a proč, abychom věděli, s kým máme tu čest. I dneska se teda podíváme na jeden z těch příběhů a dneska to bude příběh o Zacheovi. Chci ale začít jednou otázkou a pokud nejste připraveni, je to taková rejpavá otázka. Chci se vás zeptat každého z vás jednotlivě, jestli věříte, že máte hodnotu. Věříš, že máš hodnotu? Věříš, že máš hodnotu ne pro to, co děláš, ale pro to, jaký seš, jaká seš? Věříš, že to, jaká seš, jaký seš, prostě stačí? Když si teďka představíte, že stojíte před zrcadlem, koho v něm vidíte? Jak vypadá ten člověk v tom zrcadle? Jak se na sebe koukáte? Je ten člověk v tom odrazu dostatečný? Je ten člověk milovaný? Je přijatý? Je sám pro sebe dost? Je na sebe hrdý? To je moje dnešní téma. Nějaká sebehodnota. A chci to spojit s tím, jakou hodnotu nám dává Ježíš, jak se na nás dívá Ježíš. Co je ale vlastně sebehodnota? Je fajn si to na začátek trošku zadefinovat, trošku se naladit na stejnou vlnu, abychom věděli, o čem mluvíme. A když takhle student potřebuje něco zadefinovat, tak jde kam? Ano, na Wikipedii. Jenže, přátelé, světe div se, na Wikipedii nic nebylo. Prostě sebehodnota na Wikipedii neexistuje. Proto jsem brouzdal dál. Takže připravte se, podle webu Akční ženy, sebehodnota znamená, co si o sobě uvnitř skutečně myslíme. To, jak se hodnotíme, to, jak koukáme sami na sebe, co vidíme v tom zrcadle. To znamená, je to nějaký filtr, kterým koukáme na sebe a na svět kolem nás. A právě o hodnotě je i příběh o Zacheovi, na který se teď společně podíváme. Budeme číst z Lukášova evangelia z 19. kapitoly. Ježíš přišel do Jericha a procházel jim. Hle, byl tam muž jménem Zacheus, hlavní výběrčí daní a veliký boháč. Toužil se podívat, kdo je Ježíš, ale kvůli davu nemohl, neboť byl malé postavy. Běžel tedy napřed a vylezl na planý fíkovník, aby ho uviděl, až tudy půjde. Když tam Ježíš dorazil, vzhlédl a řekl mu, Zaché, pojď rychle dolů, dnes musím zůstat u tebe doma. Rychle tedy slezl a radostně ho přijal. Všichni, kdo to viděli, si ale stěžovali. To šel na návštěvu k takovému hříšníkovi. Zacheus potom vstal a řekl pánu, podívej se, polovinu svého majetku teď dávám chudým, pane, a kohokoliv jsem nespravedlivě odíral na daních, vrátím mu to čtyřnásobně. Dnes přišlo do tohoto domu spasení, řekl mu na to Ježíš, i on je přece syn Abrahamův. Syn člověk totiž přišel hledat a zachránit, co bylo ztracené. Byť se na první pohled může zdát, že tam třeba není nic tak hrozně zajímavého a že je to prostě jeden z dalších příběhů, kdy Ježíš mluví s někým, kdo je třeba trochu outsider,
tak věřím, že když se na to trošku víc podíváme, rozebereme si to, tak tam najdeme mnohem víc. Ale abychom to dokázali dobře pochopit, tak je potřeba si to trošku zasadit do kontextu. Tenhle příběh se odehrává v Jerichu, což bylo bohaté obchodní město a právě tady je Zacheus výběrčím daní. A kdo jste byli třeba na červencovém kázání o Matoušovi, tak víte, jak moc oblíbení výběrčí daní v té společnosti byli. Moc ne. Židé byli tehdy pod nadvládou a okupací Říma a abychom si to dokázali představit v dnešním světě nebo k nějakému našemu kontextu, tak myslím, že se dají přirovnat třeba ke kolaborantům s komunistama za minulého režimu v Československu. Zkrátka, nějakým způsobem slouží té mocnosti, která nás okupuje. Takhle to v tu chvíli prožívají Židé. A v té době to fungovalo tak, že on si vlastně pronajal za pevně danou sumu tu celnici a cokoliv, co by vybral nad rámec, tak mu zůstalo, bylo jeho. Takže on vybíral trošku víc, než musel. A tím pádem okrádal svoje lidi, svůj vlastní národ. Navíc byl tenhle Zacheus ještě vrchní výběrčí daní, což znamená, že měl ještě víc peněz než řadovej výběrčí daní nebo celník. A přesně jak si zaslouží, ho lidi nemají moc rádi. Je na okraji společnosti a spoluobčani jim opovrhují, protože moc dobře ví, že on si tak krásně žije za jejich peníze, za jejich nakradený peníze. Kromě toho je důležitý i to, že sloužil Římanům, což byl pohanský národ, takže pro židovskou obec je to vlastně o důvod víc, proč ho nesnášet. Tohle je Zacheova realita, ve které se nachází. Jak se asi cítí Zacheus? Jak příjemný je pro něj jít třeba každý den do práce? Možná na něj lidi každý den nadávají, když jdou kolem. Možná se na něho ani nepodívají, nebo si před ním, nevím, třeba odflusnou. Asi to pro něj není moc příjemný. Teď se s váma chci podívat na tři důležitý body toho příběhu. Ten první je hnedka vlastně na začátku, když v tom příběhu čteme, že Ježíš prochází městem a malej prďola Zacheus ho chce aspoň zahlídnout. A tak vyleze na strom. To znamená, že Zacheus není jenom pasivní pán, který by jenom čekal, až přijde Ježíš a něco sám od sebe udělá. Ne. A možná se to může zdát jako maličkost, ale když si představíme, že by to Zacheus vůbec neudělal, tak o něm možná dneska ani nečteme. Říkal jsem si, co to tak asi znamená pro nás. Pro nás dneska, co žijeme tady. Když to vztáhneme na nás, tak to pro nás může znamenat jednoduchý signál. Často Bůh prostě čeká na ten náš první krok. A na tomhle příběhu je krásně vidět, že fakt nemusí být hrozně velký. Bohu nesejde na tom, jak velký krok uděláme. A už vůbec mu nesejde na tom, jak velký se zdá být našemu okolí. Ježíš prostě viděl, že Zacheus o něj projevil aspoň minimální zájem. A to stačí. My v Cityhouse často mluvíme o Bohu jako o gentlemanovi. Tím myslíme, že netlačí, že nebude bušit, že bude poměrně trpělivě ťukat, ale vždycky je to na nás, jestli mu ty dveře otevřeme, že ta finální volba je na nás. A je na nás, jestli chceme nebo ne. A tohle málo Zacheus udělal. On byl ten kluk prostě jenom zvědavý. Skoro určitě ani nebyl připravený na to, že s ním Ježíš v ten den bude mluvit. Byl prostě zvědavý. A takhle málo Ježíši v tu chvíli stačilo. Možná jsi tady dneska a cítíš zvědavost. Možná jsi tady poprvé, někdo tě sem pozval a ty jsi ještě dneska ráno probouzel a říkal jsi, no tak já nevím, jestli se mi tam jako chce nebo ne. A nakonec jsi sem došel, protože jsi byl zvědavý, cože to tady vlastně děláme. A jestli jo, tak si právě teď na tom stromě se Zachem. A věř mi, že Ježíš kolem tebe dneska půjde a možná se i pozve k tobě domů a bude čekat, co ty na to. Sedne si před ty dveře a bude doufat, že otevřeš. Ale je to vždycky na tobě. Pro Zachea to bylo vyšplhání na strom. Pro tebe to může být něco jiného. Můžeš si poprvé otevřít Bibli. Můžeš se podívat na nějaký díl Chosen, zeptat se někoho na něco, čemu si nerozuměl v kázání, nebo se přihlásit třeba na v září začínající základy křesťanství. Mrk, mrk, mám to tady napsaný, musel jsem to udělat.
ten první krok může vypadat různě, ale vždycky je na tobě, jestli ho nakonec uděláš. Když se posuneme dál v tom příběhu, dostaneme se k druhému bodu, kdy si Ježíš vlastně Zachea všímá a zve se k němu domů. Ježíš dojde po ten fíkovník, podívá se nahoru, zavolá na něj a pozve se k němu na návštěvu. Dneska nám to zní zvláštně, že jo? Přece není úplně běžný, že k němu přijdete a pozvete se k němu domů. Představte si, že bych tady přišel za Eliškou prostě, nebo za Renem a řekl, hele, čau, já přijdu dneska k tobě prostě na večeři, tak jako uvařím co dobrýho, ústelné postel, jo, díky moc. Prosím vás, to je divný, jo? Jestli to děláte, je to divný. Nedělejte to, jo? Jenže v tehdejší kultuře to vlastně fungovalo trochu naopak. A zatímco my máme zafixované ty věci jinak a dokonce máme takový rčení host do domu, Bůh do domu, tím pádem dáváme najevo, že hlavní ctěný je ten host, tak tehdy to fungovalo trochu jinak a bylo to mnohem víc o tom, že pocty se dostalo tomu, kdo mohl někoho hostit. To znamená, Zacheus tady byl poctěný Ježíšem. A proto se ostatní tak diví vlastně, proto se ti lidi kolem tak bouří a nelíbí se jim to, protože oni rozumí, co jim tím Zacheus říká. Navíc tady to slovo zůstat znamená víc než jenom návštěva, znamená to nějaký společenství, nějaký vztah těch lidí. A jak jsme si říkali, Ježíš tady mluví s někým, koho nikdo nerespektuje, nikdo se s ním nechce bavit a Bůh k němu přijde a všem ostatním ukáže, jak moc se liší ten jeho pohled na Zachea od toho jejich. Přijde a krásně do kontrastu dá, jak jinak, jak moc jinak přemýšlí Ježíš o Zacheovi v porovnání s tím, jak ho mají zadefinovanýho ostatní lidi. Hrozně se mi líbí, že to navíc nedělá někde v soukromí. On to dělá všem na očích. Ježíš není jako, že hej Zache, pojď dolů, prosím tě, za hodinu se sejdeme tam v té uličce a že mu tam jako potom řekne, já dneska přijdu k tobě domů, ale nikomu to neříkej. Ne. On před celým tím davem veřejně říká, dnešní večer věnuju Zacheovi. Přiznává se k němu. Je to skoro, jako by se jim chlubil všem ostatním. Ježíš jde k tomuhle klukovi a všem na očích mu říká, já tě ctím, vážím si tě, jsi pro mě hodnotný, mám tě rád. Je to jako kdyby přišel sem a vytáhl kohokoliv z nás tady prostě na stage a řekl, vytáhl by sem Soňku, Elišku, kohokoliv, komu by to bylo příjemný být takhle na stage. A namířil by na ně reflektor a řekl by, posadil by se do první řady, hrdě jako prostě hrdej taťka a byl by, že koukejte na ní, ta je skvělá, ta je moje. Koukejte na něj, ten je super, je můj. Dívejte, jak je skvělý, dívejte, jak je speciální. Takhle hrdě kouká Ježíš na každýho z nás. V tom příběhu se celá společnost z lidského pohledu poměrně pochopitelně bouří. Lidi kolem nechápou, proč se Ježíš zachoval, jak se zachoval, nechápou, proč říká to, co říká, protože pro ně Zacheus hodnotu nemá. Z jejich pohledu je to zazobaný bezpáteřní prcek. Ale Ježíš přináší něco nového. Přináší nezaslouženou lásku a přijetí. A znovu přichází, aby ukázal boží pohled ve srovnání s tím lidským. Možná jsi tady a máš pocit, že Bůh miluje všechny, kromě tebe. Že si Ježíš může vybrat kohokoliv, jenom ne tebe. A to je v pohodě. Je to normálně, je to přirozený. Je přirozený, že koukáme na sebe mnohdy mnohem přísněji než na ostatní, protože jsme sami se sebou pořád. Vidíme, jak přemýšlíme, vidíme, co děláme, všechny ty přešlapy, co se nepovedly. Ale Ježíš ve své lásce nedělá výjimky. Ani jedno. Ve starém zákoně je toho krásným příkladem třeba král David. Je to mimo jiné člověk, který se vyspí se ženou někoho jiného, otěhotní s ní a potom chce nechat toho jejího manžela zabít, aby se to neprovalilo. A přesto o ně Bůh mluví jako o muži božího srdce.
protože když ho pokárá, tak ho David poslouchá a předně protože Bůh nekouká na to, co všechno jsme pokazili a na naše chování. I já jsem vlastně dlouho přemýšlel tak, že jsou třeba na mojí pozici mnohem lepší lidi, že co dělám já kdekoliv, by někdo zvládl mnohem, mnohem líp. Když mi třeba před rokem jsem byl na Christfestu a zavolal mi Čenzík a zeptal se mě, jestli nechci vést mládež, tak já jsem se v tu chvíli fakt, jako zrovna jsem měl takovou krizičku, vůbec jsem se necítil úplně nejblíž Bohu, fakt jsem si nepřipadal, že se na to hodím. A normálně jsem mu to na rovinu řekl, říkám, Čenzík, jako úplně to teďka necítím, jo? Necítím se úplně blízko Bohu, jakoby nevadí to, jo? On mi říkal, že to bude znít hrozně, ale říkal, že to tolik nevadí, že si o tom promluvíme a že věří, že si to jako nevymyslel on, ten výběr. A já jsem fakt nevěděl, jestli to mám přijmout nebo ne. Nevěděl jsem, jestli mám říct jo nebo ne. A tak jsem přemýšlel a modlil jsem se, jakkoliv fakt se mi nechtělo. A nakonec jsem si řekl, že když si to promodlili Michal, Čenza, Kuba, možná další lidi, že na tom možná něco bude a že možná něco ve mně je. Byť jsem si to v tu chvíli nemyslel a neměl jsem pocit, že se na to hodím. Prostě jsem se fakticky rozhodl, že v tu chvíli budu věřit Bohu víc než sám sobě. Protože kdybych se rozhodoval podle toho, jak věřím sám sobě, tak bych to nevzal a neřekl bych jo. A i díky téhle službě jsem za poslední rok poznal Boha víc než kdykoliv předtím. A vlastně i sám sebe. Nejsem bezchybný vedoucí a kdokoliv z mých vedoucích mládeže by vám řekli, jak chaotický moje vedení někdy je a jak nezvládám fungovat dobře ve strukturách a jak zapomínám prostě věci říkat včas a dobře komunikovat. Ale já prostě věřím, že mě Bůh má tam, kde mě chce mít. Jakkoliv jsem kvůli tomu už mockrát brečel a chtěl se na to vykašlat a fakt jsem to jako si říkal, hej, já to prostě nechám to komukoliv jinému. Ale jsem hrozně rád, že jsem to neudělal. Takže pokud si myslíte, že nejste dost, nemůžete vést tým, nemůže si vás Bůh použít, nemůžete být Bohu k dispozici, tak vám chci říct, že si to bohužel říkáte jenom vy sami. Protože Bůh už si každýho z vás vybral. Každýho na něco jiného, ale vybral. Třetí bod je úplně na konci příběhu, kdy Zacheus dochází té proměny. Na konci čteme, jak Zachea setkání se Ježíšem změnilo, jak se rozhodl, že bude se dělit o svoje bohatství a bude vracet peníze těm, které ošedil a ještě víc. Kdy vidět, jak Zachea změnilo už jenom to, kým Ježíš byl a je. A jak velký rozdíl pro něj udělalo jenom to, že už ho konečně někdo přijal. Nenadával na něj a prostě ho přijal, místo toho, aby se mu vyhýbal obloukem. Já hraju o 4 let fotbal. Fakt to pro mě byla taková šťastná životní konstanta, taková skvělá aktivita. Cítil jsem se tam hrozně svobodně, mám proto obrovskou vášeň. Když jsem si třeba prostě promýšlel, kdy se jako za týden nejvíc směju, tak jsem přišel na to, že většinou na trénincích, protože miluju, jak prostě nevím, se společně smějeme tomu, když někdo nezvládne prostě trefit branku, máme tam takovou velkou síť za brankou, když překopnete i tu síť, tak platíte 50 korun prostě do pokladny a vždycky dostane ten člověk hroznou čočku, ale není to většinou myšlený zle. A často jsem o tom přemýšlel tak, že to je super, ten fotbal je vlastně pro mě takové místo, to hřiště je pro mě místo, kam jdu, když se něco třeba podělá a fakt se soustředím jenom na to. Je to pro mě takový osvobození. Myslím jenom na ten míč a na své kopačky a všechno je dobrý. A až nedávno jsem si tak povídal s Carol a došlo mi, že to vlastně strašně ovlivnilo moje vnímání hodnoty. Protože když je člověku 24 a o 4 let hraje fotbal, tak je to poměrně dlouhá doba a hodně to může ovlivnit to, jak sám sebe vnímá. No a
Víte, že fotbalová kabina může být hrozně fajn místo. Může to být místo, kde jste přijatí, kde se cítíte dobře. Pokud hrajete dobře. Pokud ten tým cítí, že jste pro něj platní a že vás potřebuje. Jenže pokud ne, tak vám to dají najevo. Ale ne tak, že by vám to řekli. Mnohem častěji je to tak, že prostě začnete být v rámci té malé společnosti na okraji. Vaše slovo nemá váhu a když se jde na soustředění, tak prostě musíte počkat, kdo na vás do pokoje zbyde. Nemůžete se vybírat mezi prvníma. A pokud člověk nemá jistotu ohledně svojí hodnoty a je si nejistý, tak jako já, a je zvyklý na soustředění o přízeň, rychle pochopí ten vzorec. Hraješ dobře, seš borec, bereme tě. A to je krásný příklad výkonnostního nastavení v praxi. A pak je hrozně jednoduchý si to přenést do normálního života. Leckdo by o mě třeba řekl, že jsem docela ochotný, že mi nevadí udělat věci navíc, že udělám rád pro někoho něco navíc, že mi to skoro dělá radost. A může to působit jako strašně dobrá vlastnost, úplně, že bych se rozdal pro ostatní. A proč to tak mám, říkal jsem si. No protože mám tenhle ten vzorec, protože jsem se naučil, že když dělám věci navíc, udělám něco hezkýho a na každou prosbu Kuby Peši, jestli můžu někde v City House pomoct, řeknu jasně Kuby, běžím tam, tak mě budou mít lidi rádi. A to je výkonnostní nastavení, kde získávám hodnotu na základě přijetí od ostatních skrze svoje dobrý činy. Těžká věta, ještě to řeknu jednou. Je to výkonnostní nastavení, kde získávám svoji hodnotu na základě přijetí od ostatních skrze svoje dobrý činy, skrze svoje dobrý chování. A když to řeknu jednoduše, tak co to vlastně znamená? No znamená to, že já si tím reálně kupuju přízeň lidí. Já si tím kupuju, že mě mají lidi rádi. Ne penězma, ale svýma činama. Já se tak moc bojím, že mě nikdo nebude mít rád pro to, jaký jsem, to je ten vzorec, že si je zavazuju svýma dobrýma skutkama, aby jakoby neměli jinou možnost, než mě mít rádi. Pro mě to byl fotbal, co mi to takhle ovlivnilo, ale u vás to může být úplně něco jiného. Můžete mít vaši hodnotu založenou na tom, kolik máte lajků na Instagramu u jedné fotky. Můžete mít hodnotu založenou na tom, jak mají lidi rádi vaše vaření. Můžete mít hodnotu založenou na tom, jak jste úspěšní v práci, kolik vyděláváte peněz, jaký máte známky ve škole. A když jsme v té církvi, tak zmíním i to, že jde krásně mít založenou hodnotu i na tom, jak moc v církvi sloužím. A všechny tyhle věci mají jedno společný. Ten základ je vratkej, ale strašně. Ať to závisí na okolnostech nebo na ostatních lidech, dřív nebo později přijde chvíle, kdy to nepůjde podle našich představ. A co se v tu chvíli stane s naší hodnotou? Půjde někam hodně, hodně dolů. A my začneme pochybovat možná úplně o všem, co děláme, o tom, kým jsme, jestli máme nějakou hodnotu. A i tady se dá použít podobenství o stavení domu na skále nebo na písku, který říkal Ježíš, když přirovnával, nebo říkal, že je moudrý ten, kdo staví svůj dům na skále, kterým je on, tou skálou je Ježíš. A říkal to tak, že když přijde vichřice nebo tornádo nebo nějaká bouře, tak ten dům na skále zůstane stát, protože je na pevném základu, zatímco hlupák staví svůj dům na písku. Takže když přijde vichřice nebo povodeň nebo cokoliv, tak se to sesype, jak domeček z karet. A ty okolnosti a ostatní lidi jsou ten písek. Tohle je ale taková písečná představa lásky, kterou pro mě a pro tebe Ježíš nechce. Ježíš přišel jako někdo, kdo kárá židovské náboženské vůdce, protože dělali věci tak, jak měli, ale zapomínali na to, že mají lidi hlavně milovat. Nedocházelo jim, že příběh o Bohu a lidech je příběhem lásky a nezasloužené hodnoty, kterou máme v něm jako děti. A na příběhu Zachea je to krásně vidět. Protože Zacheus toho pro svoji hodnotu moc neudělal.
a neudělal toho moc ani pro Ježíše. Bylo dost nepříjemný si tenhle způsob přemýšlení uvědomit, ale Ježíš je ten, u koho se za to nemusím stydět. Čím víc jsem mu to přinášel, tím víc jsem se cítil blíž Bohu a cítil jsem, že tam nacházím přijetí. A když jsem se modlil a dokonce mu třeba i dal prostor ke mně mluvit, ukazoval mi, jaký věci do mě vložil a jakou pro něj mám hodnotu. Není to tak, že by mi jako nějak vnitřně zakazoval pomáhat ostatním, to vůbec, jen mi vždycky jednou za čas připomene, že už přece vím, že to takhle mám, že přece vím, že to dělám proto, abych se cítil dobře. A tak mi dává na výběr, jestli to nechci trochu víc dávat jemu a trochu míň se ze strachu z reakce ostatních prostě rozdávat, až je to nezdraví. Ono i totiž ve službě Bohu je obrovský rozdíl, jestli to dělám jenom pro něj, nebo i s ním. A já se teď kousek po kousku bojím o něco míň, že mě nikdo nebude mít rád, když prostě nebudu dělat věci navíc. Když tam jdu, ho odveze někdo jiný. Když prostě u mě nebude ten člověk spát celý týden, když nemá kde spát. Na každém příběhu, který jsme tuhle sérii probírali, je vidět, jak setkání s Ježíšem mění lidi, ale klíčový je to, že to není proto, že by museli. Je to proto, že to jinak nejde. Pokud se setkáme s Ježíšem, tak je přirozená reakce, že se začneme zevnitř měnit. Když se potkáme s někým tak dobrým, tak nás to prostě nutí zevnitř k nějaké změně. Každýho z těch 4 lidí, o kterých jsme mluvili, vlastně odzbrojila Ježíšova láska, Ježíšovo přijetí, Ježíšova dobrota a tak dále. Ani v jednom příběhu nepřišel Ježíš a neříkal jim, tohle teď musíš udělat. Ne, prostě s nima strávil nějakou chvíli. Protože o tom jde. Ježíšův charakter byl faktor změny. Ne jejich snaha, ne jejich okolnosti, on sám. Na začátku jsem se ptal, jak se na sebe díváte, koho vidíte v tom zrcadle. Jestli věříte ve vaši hodnotu. Místo toho jsem vám ale dneska chtěl říct, jak se na vás dívá Ježíš. Možná z různých důvodů máte problém se sebehodnotou. Možná jste jako Zacheus a připadáte si, že vás nikdo nepřijímá. A proto vás chci dneska povzbudit. Vylezte na ten strom s ním. Udělejte ten první krok. Ježíš je ten první, kdo vám bude ukazovat, jak jste skvělí, jak vás miluje, co všechno by pro vás udělal, jak vás má rád, co všechno do vás vložil a na co všechno je hrdej. Mohl bych to klidně nechat takhle a bylo by to možná fajn, ale bylo by to vlastně přednáška. Ale my tady nechceme dělat přednášky, od toho máme vysokou. Proto mám pro vás dneska 3 výzvy, 3 aplikační kroky, které můžeme udělat. Ta první je pro vás, kteří jste možná jenom zvědaví a vlastně si třeba nejste jistí, jestli nějaký Bůh vůbec je. Tak vám chci říct, vylezte na ten strom, udělejte ten první krok. Ať už to pro vás bude, že si pustíte nějaký díl, třeba Chosen, poprvé se pomodlíte, přihlásíte se na základy křesťanství, nebo se prostě jenom doptáte třeba na to, čemu jste nerozuměli, tak to bude dostatečný krok pro to, abyste se setkali s Ježíšem. Druhá výzva je pro vás, kteří máte z různých důvodů pocit, že si Bůh může vybrat všechny, jenom ne vás. Příběh Zachea je možná příběhem o vás. Možná jste si zažili odmítnutí třeba i v církvi a teď máte pocit, že stejně odmítavý je i Bůh. Ale on nemá seznam věcí, které musíme mít, abychom se mu hodili. Možná proto je to tak těžký přijmout. Mojžíš, král David, 12 učedníků a dalších x postav Bibli jsou důkazem, že si Bůh může používat úplně každýho.
A já vám z mé vlastní zkušenosti můžu potvrdit, že Bůh si používá i ty negativní vlastnosti s velkou bravurou. Pokud cítíte, že mluvím o vás, dejte dneska Bohu možnost si vás vybrat. Ptejte se ho, co pro vás má. Protože jinak děláte za Boha jeho rozhodnutí, jestli si vás může, nemůže, nebo nemůže vybrat. Třetí výzva je pro ty z vás, kteří máte pocit, že musíte něco dělat. Ne, o tom to není. Není to o tom, že musím, že Bůh něco vyžaduje. Pokud se potkám s tak dokonalým Bohem, který mi navíc odpouští všechny hříchy, je naprosto přirozený, že odcházíme změnění. Ale ne proto, že se snažíme, ale protože on nás mění. Pokud tušíte, že teď mluvím o vás, chci vás pozbudit, abyste se nechali měnit, abyste mu dovolili ukázat vám, jak vás vidí. Co všechno nemusíte dělat. Budeme teď mít modlitby pod stage. Poprosím vedoucí house talku, kdybyste mohli jít k pódiu. A vás ostatní chce teďka moc povzbudit. Můžete hned teď udělat ten první krok. Možná první a možná první po několikáté. Ale pokud k vám dneska Bůh mluvil, nenechte to jenom tak ležet. Jak už jsem říkal, nemusí to být velký krok. Protože Ježíš se ke každému sebemenšímu kroku vždycky přizná. Ježíši, tak já ti chci poděkovat za to, jaký seš Bůh. Díky za to, že nám dáváš hodnotu, kterou nám třeba nikdo jiný nedal. Díky za to, že ti záleží na tom, jak se sami na sebe koukáme. Díky za to, že seš Bůh, který nechce slepý následování, ale chceš, abychom se tě zažili, chceš, abychom s tebou něco prožili a zjistili, co si o nás myslíš. Prosím tě za každýho tady v sále, abys mu ukazoval, v jaké oblasti je to pro něj těžký uvěřit, že má v tobě tu největší hodnotu. Abys tady chodil, dotýkal se každého jednoho člověka a ukazoval mu, jak moc ho máš rád, jak moc si ho vážíš. Prosím tě, abys každému, kdo tady je, dodával odvahu udělat první krok. Může to být něco jednoduchého. Může to být něco, co už třeba cítíte, že dávno máte udělat. Může to být něco, co se vám vůbec nechce udělat. A možná byste sami chtěli. Dneska je ta chvíle, kdy můžete. Díky Bohu za to, že na to nejsme sami a prosím tě, Ježíši, abys nám ukazoval svoji láskou takovou hodnotu a tak moc nás odzbrojoval, že nebudeme jinak moc, než se začít měnit zevnitř. Amen.